Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dalšího videa na Fitness 007. Tentokrát si dáme téma. Řekl bych, on říká, že ne, ale Petrovo oblíbené téma, to je spánek. No, a já ho mám oblíbený jenom v praxi. <laughs> já strašně. Já, já v té posteli trávím strašně na ten čas. Ale na tady... rozdíl od tebe ho nepovažuji za ztracený. Teď v tom jsme rozdílní, protože. Jirka nerad spí ale je rád, když vstává brzo a, a může a já zase prostě jsem strašně rád, když do té postele se konečně dostanu a jsem strašně nerad, když z ní musím zase vylíst ven. To je ta blbá definice. Já ne, že já miluju spánek, mě baví spát, no. ale nerad spím zbytečně dlouho. <laughs> Což v Jirkově podání je víc než pět hodin. Teď ale dobře jsou jsem. soudny, kdy spím třeba i 6-7 hodin, ale já, já, mám rád tu přirozenost. Jako. To tím, už je... si děláš tu spánkovou, já bych to nazval teď termínem, který je úplně pro něco jiného, spánkovou disbiózu. Ale já mám spánek úplně super. Já jdu prostě, chodím pravidelně spát stejný čas a pravidelně vstávám i tak automaticky brzo. Hmm. A nedělá mi problémy, jestli já, když, bude, když budu spát v 8 letě, bude světlo v ústu, stejně jako v zimě v 8. Já tohle mám jako dobře jako nastavený jako a nemám to máš, s tím, jako doma to problém. Máš. To je, ale to je ten zásadní problém, že tohle spousta lidí přenastavuje neustále. Ve všední den to je jinak. A o víkendu do, chodí spát pozdě a druhý den dospávají. Ono už to má dokonce i terminus technicus, tomu se říká sociální jetlag. Takže, takže my, pravdou je, že každý z nás má trošku jinou potřebu spánku, že to je stejně, jak je to vlastně gaussova křivka že ve všem, tak ten vrchol, ta největší část, to je těch 7-8 hodin spánku. A pak jsou ti, co kam patří Jirka, potřebou ty 4-5 hodin spánku a stačí jim to, aniž by to mělo nějaký negativní vliv. A pak jsou ti, kteří mají těch 10 hodin spánku, což je smrtící taky pro, pro člověka, ale Zase je to možná ta část, na kterou to taky nemá úplně vliv. Protože pro ten, ten střed, tu masu, jo. Já se bojím použít to slovo mainstream, protože se dneska používá v už úplně jiných souvislostech. To my asi nejsme úplně. A tak pro tu masu, pro tu největší část těch lidí je jak nedostatek spánku, tak ale i ten přebytek spánku prostě zdravotně, nebo má nějaký zdravotně negativní konotace. Já jsem hrozně rád, že si to řekl tohle, protože já asi jako v mnoha tématech já nejsem, a nebo oba nejsme striktní v tom, co kdo se říká, že věda jenom říká, že prostě některé věci mezi nebem a zemí jsou jinaky. I když nemají vysvětlení, tak já nesnáš, nebo já to fakt nemám rád, když někdo říká, že všichni prostě potřebují spát 7 až 8 hodin, že je to jediná dobrá cesta já říkám, že já tomu třeba můj, já tomu fakt jako nevěřím. Já věřím tomu, že v různých časových uh, úsecích svého života, v různým jakoby věkovým uh, úseku, můžeš spát jako různě, potřebovat různé části hodin, ale přesně já jsem teď po tyhle roky v takovém, že mi stačí 5-6 hodin úplně bohatě a pak může přijít jakoby čas, kdy mi budu potřebovat 7-8 hodin, to to jako může být, ale mě tohle stačí a nevidím v tom jako problém. Naopak jsem se přistihl dřív, že když jsem spal ještě třeba dva roky zpátky 6-7 hodin, tak jsem z toho byl jako unavenější, než když jsem spal fakt jenom mezi 5 5 a půl hodinama. Takže je to zase, jak já říkám, jako než se dostaneme těm otázkám, ale uh, je to o tom poslouchat svý tělo. Já nestávám na sílu, když jakoby, když půjdu v noci na záchod se chci a pak uvidím, že mám za hodinu stávat, tak nikdo by řekl, ty mám ještě 15 minut, mám hodinu, to, to musím jsem spát. Já. A já vím, že když tohle udělám, tak usnu tak tvrdě, že mě to zabije potom. A nechce se mi stát. A já jsem pak jako unavený. A takhle vím, že mě to nestresuje. teda, což je ta smutný, já z toho mám jako radost. Já jsem, jak jsem jako stával ve 2.40, to říkám, super. Prostě jako nepotřebu... <laughs> nepotřebuju, spát. No tak dva dělám si svíno, udělám si kafe, a to je jako když já se zbudím ve 2.40, tak si řeknu, jo, super, ještě mám ty dvě hodiny. <laughs> to, je to dvě a asi... půl někdy a ještě můžu spát. A jenom, abych k tomu dali já fakt necítím, nepociťuju, že, že by byl nějak jako vyřízený. Hmm. Já třeba vím, že když jsem spal, já to takhle nemám furt, že bych spal každý den pět hodin nebo čtyři a půl hodiny, někdy fakt spím šest, někdy sedm. Ale vím, že i přes léto, když jsem třeba spala 6-7 hodin, já prostě nevím. Já v tom létě mám ten zis díl, díl, paradoxně. Mně prostě v zimě stanu radši dřív, automaticky dřív. No, já bych dřív. tomu dal možná trošku, trošku jiný, vysvět. prostě ten metabolismus on v létě je aktivnější, člověk je aktivnější, pokud teda žije aktivně. Já jsem furt stejný v tomhle. Já nejsem aktivnější jako ne. v létě než teď. Ne? Hmm. Já jsem jako lína jinak. Ale. A jsem i, já když spím těch 6-7 hodin, jsem spal, tak přes den jsem byl daleko více unavený. A měl jsem potřebu přes den více usnout, nebo já rád si občas 20 minut přes den, mně to přijde fajn, já nepotřebuju, ale vím, že když se lénu, tak na těch, já mám kolikrát pocit, že jsem třeba hodinu, a prostě říká, to se jako spal těch 5 minut ale já mám pocit, že jsem úplně fresh toho, ale a teď to nemám, teď prostě paradoxně je větší zima, je víc tma, tma. Jestli ty hmm. máš někde předky za polárním kruhem. Jo, nevím, ale já říkal jsem si, že nikdy si udělám, nic nechám zjistit jako rodokmen. to, když jsi na to narazil, tak to sice se tohohle tématu teď vůbec netýká, ale já si myslím, že to je jeden z, jako z takových těch základních věcí v rámci sebepoznání, je vědět nejen, kdo, kdo si, ale taky odkud si, a kdo byli tví předkové a a nejen to, jak jsi se narodil, ale taky, jak tě kdo počal, za jakých okolností, jako chtěný, nechtěný, za jakých podmínek, co předcházelo předtím, v čem ty rodiče vyrůstají, kde máš kořeny a tak dále. To všechno jsou věci dneska, když se hovoří o vlastně transgeneračních přenosech a epigenetických faktorech a tak dále, tak tohle jsou všechno přesně důležité věci, které ti potom na spoustu věcí začnou dávat, začnou dávat odpovědi. Takže naťuk si něco, co sem sice teď vůbec nepatří, ale to, co já považuji za velice důležitý, a taky dřív to bylo, že, že jsem musel znát předky, vím, že králové se učili poznávat vlastně jako děti všechny svý předky a museli hmm. vědět, kdo jsou a co jsou a kdo byli. Protože pak samozřejmě víš i kdo seš ty. No to mě co je. Ty si vytáhneš z rukávu nějaký ESO. <laughs> Tohle nebylo jako je... ESO. Ne, ale jako vždycky máš k něčemu nějakou historiku nebo něco hlubšího, ale to je zajímavý. No, dobře. No. <laughs> no tak nevím, ale... co to má co dělat Ze spánkem. No má... nic, ale dobře, nečal, to nevádí, no. A my se tak. k tomu vrátíme, k tomu spánku. Uh, takže vlastně… nejzářejmě... To vzali všich... přes sněžku, teda dneska. <laughs> pojďme, my se vrátíme zpátky jako tady do Prahy. Ano. Tak půjdeme <laughs> k té první zásadní otázce, nebo Hmm. Kleský, jak spánek ovlivňuje sportovní výkon, hubnutí a růst svalů? Jasně spánek a zotavení po tréninku? Ještě k tomu jako nad otázka. No, uh, hele, ten v podstatě asi bychom napřed měli říct, že ten spánek je opravdu něco, co je strašně důležitý. Uh, že moc dlouho jsme vlastně vůbec o spánku nic nevěděli a je to v podstatě až otázka někdy minulého století a tohohle století, kdy se vlastně začínáme jako dostávat do hloubky proč vlastně spíme a tak dále spíme, že to poslední, co se objevilo, to je ta REM fáze spánku vlastně, co se, vlastně, co se všechno při ní děje. Ale e, prostě patříme mezi tvory, který musí spát, protože to tělo v noci regeneruje a nejen po stránce tělesné, ale i po stránce mentální, to znamená, není tam jenom oprava toho těla, ale je tam i vlastně třídění vlastně všech těch informací, zatřídování, zpracování, zároveň je tam i zpracování emocí, to znamená, bez dostatku kvalitního spánku to moc nejde. A dneska se ví, že ten spánek má vliv na celou řadu oblastí, ať už je to fyzického nebo nebo mentálního zdraví, ale zároveň třeba ovlivňuje i naši hmotnost, fyzickou výkonnost a tak dále. Takže, jak si říkal, ty, někdo potřebuje víc, někdo míň, nebo jak jsme říkali, oba dva. Traduje se, že u sportovce, u vrcholového sportovce potřeba spánku je vyšší. To znamená, že pokud normální člověk má 7-8, tak u sportovce se říká, že to 8-9 to zná o chviličku déle, nevím, kde se to jako úplně vzalo, proč zrovna o tu hoďku, ale je to věc, která bych řekl, že opravdu ryze individuální, někdo to má tak, že má klasicky celou rýlku spánků, někdo má i třeba nějaký odpolední spánek, což se začíná teď zase rozporovat, že to není úplně dobrý, že tam i u toho delšího odpoledního spánku, delšího než to zdřímnutí, se taky objevuje, objevují určitá rizika, myslím, že tam je mrtvice nebo něco podobného. Teď nechci šířit nějaké poplašní zprávy, ale objevilo se to, že vlastně i ten dlouhý spánek odpoledne není úplně, úplně ideální a on není ani upřímně ideální pro lidi, kteří v noci blbě spějí, kteří mají problémy s usínáním, tak ještě když si v noci přes den skrupnou, tak je to, to, horší. Je to ještě horší. To bys nevěřil, jak to těm lidem ale nedochází. Já, když to poslouchám, no víte, my když si odpoledne skrupnáme problémy s usínáním a je to ještě horší, když si odpoledne skrupneme. A když jim řeknu, tak zkuste odpoledne nespat. Myslíte, jo, fakt, no, to mě nenapadlo. To, no. mi to ti říkám, ano, ano. Že vlastně jim nedochází ani souvislosti, v základě, to je jedno. Takže, co se týče spánku, že je to o trošku jiné hormonální produkci, o, o jiném vlastně nastavení nebo jiném řízení těla, tam je ten, ten svatý grál, že? ten ten růstový hormon, který všichni chceme, ať už jsme sportovci mladí, starí, nebo ty starí nejvíc. Že? Že tata, ta fontána mládí, že Takže když se neumím dodat tím spánkem, tak si ho najdu někde jinde, tak si skočím někam na omlazení kde ho dostanu, takže, takže, ten kvalitní spánek mi tohle to všechno zajišťuje. Takže já když si dobře odtrénu, dobře se najím, správnou dobu před spánkem, dobře se vyspím, tak mám tu regeneraci vlastně maximalizovanou. Ten blbý spánek nejen, že mi neumožní úplně zregenerovat, protože ten vlastně nejde úplně do takového toho, stand-by režimu, že, když spíš blbě a v noci se budíš a seš i na vyšších hladinách, teď nem si to zaznělo v tomhle videu, nebo v, druhém na vyšších hladinách kortizolu, což je pro regeneraci není úplně asi nejideálnější situace. Ve když sportuješ, je to super, ale ve spaní ho jako asi úplně nepotřebujeme. Hlavně ne v těch prvních spánkových fázích, ten kortizol se začíná zvyšovat až v ranních hodinách. Ale <coughs> takže <coughs> Když hůř spím, mám vyšší spotřebu, hůř regeneruju, nemám tak doplněné energetické zásoby. Druhý den mám jiné chutě k jídlu, vybírám si horší typ jídel, bla, bla, bla. je tam spousta takových těch negativních věcí. Plus, ale zároveň mám třeba i blbou náladu, nemám tolik, třeba tolik serotoninu, mám víc, víc adrenalinu, kortizolu po ránu, takže pak nemám ani takovou náladu na to, něco dělat. Takže ten dobrý spánek je ve své podstatě základ. A je to vlastně první věc, kterou s klientama řeším, je, mm -hmm. jak si vlastně srovnat spánek. Protože když nesrovnáš spánek, tak se v tom jídle můžeš snažit jak chceš a stejně to nepůjde, protože zase fakta jsou jednoznačná. Prostě blbej spánek tím mění hormonální signalizaci, pocitu sytosti, pocitu hladu, to je ta chemická úroveň a ta mentální je to, že, se, že nemáš tolik, tolik hormonů dobrý nebo neurotransmiterů dobrý nálady, takže si vybíráš i horší jídla, aby si se aspoň trošku udělal radost za ten den. Takže blbej spánek a sport prostě nejdou dohromady. Souhlasím. Ale pojďme, ty jsi mluvil o tom s těma klientama, pojďme rovnou skočit otázky, navážeme na to, tady jestli máš nějaký usínací techniky, pokud má někdo problém s usínáním radíš těm lidem nějaký usínací techniky? Nebo? Ale každý si musí vyzkoušet ty body spánkový hygieny, to ať otevřeš, co otevřeš, tak najdeš. A vlastně ty informace jsou všude stejný. Tady já myslím, že zrovna co se týče spánku, tak není moc rozporů rozporu v tom, co máš dělat, jak máš dělat, co ten spánek ovlivně, na rozdíl od toho jídla. Tady vlastně se nikdo nehádá, ani vlastně kteří se zabývají cirkariáním rytmem, tak, tak mají schodu, jo? nebo aspoň něco se to tak zdá, že mají schodu, na rozdíl od, od té naší branže, kde furt všichni řeší jo. a všechno je to po každý jinak. Mají, pokud nepřijde Vacek a řekne, že to má zcela jinak. Tak ale ten normální ti řekne, ano, tak možná patříš mezi ty výjimky, které jako to, to pravidlo, jako na druhou stranu nejsi jediný, já znám ještě pár dalších lidí, kterým fakt stačí relativně málo spánku a tím, že je znám třeba i díl, tak vím, že to není hra, protože vnímám další dobu a vidím, že jsou jako v pohodě. Takže, takže je, je to opravdu, opravdu ryze individuální věc, ale vrátím se k tomu, že ta schoda je opravdu v tom, co, co je, co ten spánek dělá, co nedělá a co máš dělat pro to, aby ten spánek byl kvalitní. Když se dostaneme k tomu jídlu, tak prostě nemůžu žrát před spaním nejde to. Zvláštní jídlo no. Tak, zvláštné jídla, které jsou, ale tam dám výjimku zase, samozřejmě, ještě taky, jak je to ještě trošku jinak. Zvláštné takové ty hodně těžké jídla, ať už to je pro někoho červený maso, pro spoustu jsou to tučnější věci a tak dál. Protože za prvé, jdeš spát s plným žaludkem, to trávení funguje. Ten moment ale usíná už. Za další, hrozí ti daleko větší riziko refluxu s tím plným žaludkem, takže zase tě to budí. Plus, teda, pokud se to děje trvale, tak je to horší. Za další, dej spát s vyšší hladinou cukru v krvi. To už jsme tady řešili xkrát, insulín versus mm. růstový hormon. Za další, ve spánku má klesat tělesná teplota. Naopak, zvyšování tělesné teploty je, co se děje při probouzení. Takže jídlo má termický efekt, že jo? říká se tomu postprandiální termogeneze. Takže, takže já, když se najím a stoupá mi po jídle teplota, to spoustu lidí říká, člověk, já si mám to červený maso před spaní a země le, já nemůžu spát, no, protože tam ten termický efekt asi je nejvyšší, že takže je to o tom i správně zvolit jídlo a nač, správně si ho načasovat před spaním. Na druhou stranu, hladovej se taky blbě spí, že jo? Takže když to nezvládnu, nebo z nějakého důvodu se mi třeba to usínání posune na později, protože prostě holce něco děje. Třeba zrovna byly strašně zajímavé věci na, na, na nějakých zprávách nebo něco podobného, musel jsem to čekovat. Že? Tak proč bych si nedal ještě kousek něčeho třeba hodinu před spaním? Protože pro mě je to menší zlo, než se v noci budit hlady. To mm znamená -hmm. aspoň trošku se najíst. Na druhou když si dám kousek ovoce, už slyším, Ježíš, teď jsem slyšel tu ráno, jak spadly ty dietářky že ze židlí, který si dávají to ovoce jenom dopoledne. Tak to je něco, co je dobře, rychle stravitelný, nezatěžuje to nijak zásadně trávící trakt, aspoň trošku energie mi to dá, můžu jít v klidu spát. Takže dát si před spaním kousek ovoce vůbec nepovažuji za nějakou jako zhovadilost, naopak mi přijde třeba spát se sejrem nebo něčím podobným, co se radí. No, mi přijde jako neúplně nejšťastnější strategie. Takže e, to je v podstatě jídlo, pak by tam byl alkohol, který narušuje taky spánek, že spousty ti říká, já bez toho chlastu neusnu, že jo? že pak si smažeš hlavně remfázy spánku, která tam víceméně není, v noci chodíš čurat, protože se ti sníží vlastně tvorba adiuretinu, takže chodíš víc čurat, že nejdeš ani do toho hlubokého spánku, takže ten spánek stojí úplně za hovno útlocitní prominou, prostě na chlast se spát nedá. Uh, pak je to o kofeinových nápojích, pak je to o dopíjení, že jo, to spousta lidí prostě si večer vzpomene, že já jsem za ten toho moc nevypil, tak do sebe lejou hektolitry, aby dohnali ten deficit, který má, pak se zase diví, že v noci je to budí, je chodí močit. Takže to asi stačí, ne. V, jo, rámci, v rámci těch jakoby, strategií jídelních. Pak je to o tom neblbnout s modrejma světlama, nesvítit moc, nečumět do mobilu, do tabletu, do televize, stejně tam hovno, že ho, v poslední době. A, anebo se to tomu aspoň podobá, takže to taky není úplně to nejlepší. Nehádat se, neřešit složitý věci, jít se třeba projít, nebo pokecat si o něčem hezkým a tedy pak je to o nějaký teplotě v té ložnici, čerstvým vzduchu, vlažný sprše a tedy a teda, To znamená, já zase, když si dám tu vařící sprchu nebo tu vařící vanu před tím spaním, tak se mi taky asi bude usínat hůř. Tohle to můžu udělat s nějakým větším časovým odstupem a nechat tomu tělu dojet. Zrovna tak jako sauna těsně před spaním taky nebude úplně, úplně ideální, ale to jsou věci, které vlastně, když se někdo zajímá, tak najde všude, jako co, co, co se s tím, jak se s tím, a hlavně tam nenajde, jako, to, jako že by někdo napsal sauna hodinu před spaním ano a druhý napsal sauna hodinu před spaním ne. Všichni napíšou ano sauna krátce před spaním ne, tečka, tam jako ty rozpory úplně nejsou, takže tohle to bych zrovna viděl jako takový jako docela fajn téma, který když si chci najít, tak si ho najdu. Je to zajímavé, že to říkáš, ale na tím tak neuvažuje, když se na tím zamyslíš, tak fakt tohle není rozporuplný tému, Není. Že jako... není, protože jako spát musíš, že? A spánek je furt jeden, sice má několik fází, no. ale, ale nedá se řešit, jestli je zdravější spánek Mongola, nebo spánek Evropana, nebo spánek Američana, protože je to prostě spánek, že? Pravda. Na rozdíl od jídla, který Mongolí jinak, Evropan jinak, Američan taky jinak. Dobře, Můžeme se posunout teda asi k no, další otázce. Říká se, že by se nemělo sportovat před spaním, protože se, se tělo nebudí. Ano. Než aby se začalo chystat, že bude čas spánku. Mně se po večerním tréninku dobře spí. Může to mít negativní dopad na regeneraci a kvalitu spánku, i když nic nepocituji. Uh, pod otázka, co mám dělat, pokud pracuji během dne? Nemám čas na cvičení. Konkrétně pracuji od 7 do 18 každý den a mám volno pouze o víkendech. To je blbá se, situace. Ale je to blbá. Tady se zase můžeme bavit o ideálním stavu, kde prostě není dobrý nebo není úplně optimální cvičit večer a ne úplně na krev, kdy prostě přitahují centrální nervový systém. Řekni to ještě jednou, prosím tě, ať to všichni slyší. Večer Tadu. není dobré cvičit na krev. Tak, a to je to zásadní. To znamená, pokud já se pojedu projet, budu se vyklusnout, půjdu se projít, půjdu se protáhnout a nepůjdu to dělat na krev, to znamená, nepůjdu na nějaký skvošery, kočety, hokej a podob, podobné věci, tak pravděpodobně usnu. Ale ve chvíli, kdy si půjdu v 10 večer zahrát hokej a půjdu na plný pecky, tak ještě ve dvě ráno většina lidí čumí do stropu a nemůže spát, protože se prostě znova probudí. Přestože to tělo je unavené, tak ta hlava je zaplavená stresovými hormonama a prostě jede, jede a jede. Takže je to přesně o typu zátěže a o intenzitě zátěže. Všeobecný pravidlo říká 5-6 hodin před spaním, že by měly skončit a je to intenzivní typy zátěže. Zase je to ale člověk od člověka a ve chvíli, kdy já umím pracovat s technikama, třeba dýchacíma a dalšíma, No tak ve chvíli, kdy se umím zapnout do toho výkonu a umím se zároveň ale i vypnout a převést do odpočinku, tak nemusím přece tohle pravidlo, pravidlo respektovat. Já si myslím, že třeba speciální jednotky se tohle učí, že? aby si dokázali poměrně rychle odpočinout. Takže, takže ono to existuje. I ty techniky na to existují, takže pokud já se s tím umím naučit správně pracovat, ne nepřijdu v 10 večer někde z hokeje, nebo z nějakého intenzivního kruháče, nebo z, z, z něčeho, teď je tak ježíš z crossfitu. A, a <coughs> nenarvu do sebe e, půlkilovej steak hovězího, abych řekl, tak pak nemůžu spát logicky vůbec, ale pokud přijdu a jsem schopen vlastně se sklidnit, jsem schopen si dát dobrý, dobře stravitelný, rychle stravitelný jídlo, což dneska už asi není problém. Na druhou stranu existují i různé náhrady stravy, které mám, když už je pozdě, tak prostě to jídlo vypiju. Prodejchám se, zrelaxuju se, už neřeším sračky z celého dne a prostě beru to tak, že od teďka začíná ten odpočinek a dělám všechno pro to, abych ten organismus zaparkoval. Tak proč bych to nemohl? No, by se mi to nemohlo povíst, ale ono je možná složitější ne neudělat ten kruháč, nebo ten crossfit, nebo ten těžký trénink, ale naučit se jak to tělo rychle přesunu do toho, toho odpočinkového módu. Jo, ja, tak navíc tohleto cvičení na večer dává dohromady dvě, dvě věci, které tam jsou fózovká špatně a to je jednak jako trénink do pozdních hodin a pak jídlo do pozdních ano. hodin. Nicméně bych chtěl k tomu říct i to ale, a to, že my tohleto, to, co se tady bavíme, je ideální stav. To znamená, nejet na krev, pak můžeš trénovat večer, super. Ale, jak říkám já sám za sebe, ne, nebudu to nikomu spát, ale je to můj názor, je to o tom zvolení si priorit. Prostě pokud se budeme bavit o nějakým salovém rozvoji, a hypertrofii a je to můj hlavní cíl a já jsem tohle zažil, takhle jsem pracoval taky do 6 do večera, i v době, kdy jsem závodil a prostě není jiná možnost, tak ty prostě musíš, aby jsi posunul jet i ty na krev tréninky i večer. A jde to. Takže je to ale, jak jsme se bavili, prostě jako asi třeba já zvládnu spát 4 pět hodin, je to OK, tak mě nevadilo prostě trénovat prostě do devíti a pak jsem v klidu stál a jo, takže není to ideální stav, ale ten člověk, když nemá na výběr a chce něco dělat, tak prostě buď má dvě možnosti, buď se fitko, který je třeba už od pěti od rána otevřený. To bych třeba volil já. To je to, což teda není úplně no. sranda. A <kly> nebo se prostě smířit s tím, že pro něj je prioritní to posouvat se jako z hlediska jako by sportu a pokud to má pro něj alespoň trochu vhodný genetický vlož, že to tělo dokáže jako uregenerovat všechny tyhle Ale stavy. Ale musíš poznat a musíš to vědět, že tohle to vlastně zvládá, že jsi tady v tom nadán tou přírodou nebo nevím kým, ať někoho se nedotknu, že tam vlastně tu dispozici pro to máš, nebo že s tím umíš pracovat. Uh, tak pak bych s tím jako úplně nehazardoval. Já tohle napřed potřebuji zjistit, jestli to zvládám nebo nezvládám, že ten člověk, který to nezvládá, tak přesně pro něj se, ale tohle stane úplně kontraproduktivním. Ano. Prostě v momentě, kdy tam ten spánek nebude a on ho bude potřebovat víc a nebude schopen zabrat večer, no tak pak může dělat příkusy, ale výsledek nebude vůbec hezký. A spíš to skončí katastroficky, než nějakým, nějakým posunem někam. To znamená, Vždycky je to o tom, že když mám tuhle situaci, která je atypická a moje priorita je se někam posunout, tak by bylo docela fajn si zjistit, co mám ještě udělat dalšího, než to tady řešit po hlavě, co, čím bych to mohl jako podpořit, urychlit nebo hledat jiný možnosti. Protože ono, když si s někým sedneš a povídáš si, tak najednou zjistíš, že to, co ty si myslíš, že je danost, přes kterou nejede vlád tak najednou zjistí, že by to šlo třeba dělat i trošku jinak, protože ten, ten vnější pohled toho druhého člověka ti tam do toho třeba vnese jiné možnosti. Neříkám, že to je tenhle případ, mm -hmm. že, že, by se to, že by se to dalo, ale dá se najít třeba i způsob, jak to uregenerovat, jak to vyspat, že tady třeba v něco ráno vyhodit a dá se o kousíček díl pospat. A to znamená, Zkusit hledat i ty řešení trošku někde jinde, než jenom se dívat na to, že teď je tolik hodin a já jdu cvičit, jestli by, jestli by to nešlo udělat prostě tou reorganizací. Malinka to, malinka to jinak. Na druhou stranu, teda musím říct, že pracovat skoro 12 hodin denně a pak se snažit ještě sportovat není úplně dobrá výchozí pozice pro nějaký zásadnější posun. Já jsem posun tady někam. chtěl říct, že ať když někomu kolikrát řeknu nějaký takovým podobným případu, jako když to slyším, jestli taky není od věci přemýšlet na změně práce, tak to si lidi absolutně zavrnou, ale já jsem to chtěl jako navrhnout, protože je to priorita. Pondělí až pátek, prostě 12 hodin a takže je i možnost třeba, pokud ten člověk má možnost, tak si najít prostě práci, která třeba nebude na 12 hodin. Ale, to Ale už, Je to už možný, jsou... že to nejde. Neznáme já, já, okolnosti, přesně, neznáme příběh, musí, nevíme, proč to ten člověk přesně dělá. Přesně tak. Takže je to, jak, jak říká Petr, prostě každý si musí zvolit, co potřebuje, co do jakou má prioritu a hlavně, jaký má možnosti kolem toho tomu všechno přizpůsobit. A naopak, pokud prostě to nejde změnit, ani nejde tam jako chodit od pěti ráno cvičit, tak prostě, když mám teda volno, to znamená víkend, tak fakt trénat na tvůzovkách na krev a přes ten, aby tam došlo k nějakému silnému stimulu to tělo je potřeba je delší dobu regenerace a přes ten týden prostě si dát jakoby lehčí typy jakoby tréninku, no, taky jako jedna z možností. Jasně, a na to, na to je fajn, když si sednu s někým, kdo tohle to umí, vnímá, chápe a ten někdo mi řekne, hele, tak ten trénink pojďme rozložit takhle, ať to má efekt a, a někam se to zase posune dál. Tak. Na všetko nám třeba specialistou, říkal Terasky. Takže půjdeme na další otázku. Všude se píše, že by se mělo spát ideálně 8 hodin denně, mně ale stačí 5 až 6 hodin, může to mít nějaké následky, my jsme to rozebírali vlastně. Jako samozřejmě, můžeme se tady bavit o tom, co všechno ten spánkový deficit udělá. Pokud je to o tom, že to je skutečně pro toho člověka deficit, protože řekněme si furt na rovinu, je to pořád, je to někde na kraji vlastně toho, co se, co se říká, jak by to mělo vypadat. A je tady pořád celá řada lidí, která si vůbec neuvědomuje, že jim těch 6 hodin spánku vůbec nestačí, protože jedou na takový vlně stresových hormonů, že vlastně to vůbec nevnímají. A, že vlastně jsou unavený, to pak ukážou až testy a to pak začne docházet, že možná jako fakt by měli trošku přispát, ale to, že tam hrozí samozřejmě nadváha, obezita, hypertenze, diabetes druhého typu, celá řada různých chronických onemocnění, zánětlivých a tak dále, z imunodeficienc. Takže těch věcí je tam prostě obrovský, obrovský množství i změny nálad, psychiky, že, až deprese a tedy a Takže, takže m, pokud mám na tuhle otázku odpověď, ano, pokud je to nepřirozený nedostatek spánku, to znamená, nebo způsobený nepřirozeně, ne, není to proto, toho člověka přirozenost, že mu stačí méně, pak tam samozřejmě všechny tyhle, všechna tahle rizika hrozí. Ale na druhou stranu třeba i, jsou i jiné možnosti. Já jsem se kdysi sešel s jedním takovým mistrem z Thajska, který spal čtyři hodiny denně a říkal, že ten zbytek mu nahradí cvičení a meditace. Věřím to. A já jsem říkal, co ty mě ty fešáku šáku vykládá, když za ním přišlo, přišlo dítě a říkal mu dědečku. Půjdeš si hrát? Já myslím, že mu je 30. Tak no. rozhodně nevypadal jako člověk, který by trpěl nějakým deficitem spánku, nebo že by strádal zdravotně a tak dále. A je to přesně o tom životním stylu. Jo? Mm -hmm. Já to říkám taky. jako, Já můžu tvrdit, nebo jsou dny, kdy mi stačí 4-5 hodin, jsou dny, kdy můžu spát 6-7, ale já nejsem člověk, který fakt dělá nějakou těžkou práci. Já relativně trenu. trénu lidi, jsem dopoledne ve fitku, dám si svůj trénink, ale půl dne jako mám takový nejsem stresový faktor, já když mm. tak jako mm. pracuju v klidu a neběhá nejde. to ta... další, že jo, Což... to je... A když mám chuť, tak si fakt těch 10-20 minut dám jako přes den, kdybych náhodou chtěl. Takže je to jiný, než když člověk bude dělat těžkou práci, tak pochybuju, že mu bude stačit, bude od rána večera ve stresu totálně, tak jako... A to už řekli Horníkovi, že má spát 4-5 hodin, že? taky tě asi nebude milovat úplně. No, Ale vlastně, no. <laughs> to zdřímnutí, to je takový bodík, nevím, jestli to tam máme, nebo to mluvím rád, se říká coffee nap, Já nebo takový kávové zdřímnutí. A, a to, kdo to chce, tak si to najděte, coffee nap. A, to je vlastně to, že si dáš dobrý presíčko a jdeš si na 20 minut lehnout. A probudíš se po těch 15-20 minutách úplně nádherně osvěžený. Protože tím jako lehounkem kým... se nedostaneš do žádných hlubších spánkových fází. Zároveň možná odbouráš trošičku adenozinu, což je ten unavový metabolit, že, který se tvoří při tvorbě energie a u, u, umravňuje tě k tomu spánku, takže proto, až proto se ti lépe spí, když sportuješ. Že, protože se ten adenozin se vytvoří dostatečně, ale pak potřebuješ dostatečně spát, aby se odboural. Ale tím. Že si dáš to kafičko trošku toho adenozinu odbouráš, on se mezi tím třeba ten kofein, naváže se na, na receptory, potom adenozinu a probudí tě to krásně a jsi osvěžený, v pohodě a je to velmi, musím říct, velmi, velmi příjemné a osvěžující. Tak tohle dělám tak nějak já. No, ani bych to dělal umyslně, tak, prostě. Takže tak, vidíš to tam. Potvrzuješ a pak se lehne já jsem taky na to svého času přišel, se to, a pak přišel s tím kolegyně a říkám, to je kofíne, to neznáš, ty vole, jsem říkal, jaký kofíne, toho... a tak si to najdi. <laughs> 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 ale člověk občas dělá věci, které jako dělá jen tak přirozeně a pak zjistí, no. že jsou to nějaký speciální jako techniky. Už to někdo to... pomenoval ale a popsal v literatuře. Tak tady ještě uh, pravidelně a kvalitní spánek je důležitý. Lze takový spánek mít, i když pracuji na směný provoz? To, je, na to jsou to je blbý, a to jo. je blbý. Tady v podstatě právě práce na směny byla zařazená už předtím, jak do stejné skupiny, jako právě Aspartam, teď nedávno Irakem a, mezi potenciální karcinogeny. Protože to se ví, že vlastně spánek na směny výrazně narušuje cirkadiální rytmus a brutálně nás ovlivňuje. Takže já nevím, já pořád moje tak já vím, že jsem v tomhle idealista, já myslím, že na směny by opravdu měly pracovat pouze profese, které jsou nezbytně nutné, jako je policie, vojsko, hasiči, záchranáři, lékaři, a že všude jinde je to možná zbytečný. A že vlastně ta, ta cena za to je, je obrovská. Takže jako práce na směny, není úplně ideální ani z hlediska zdravotního, ani z hlediska psychického a je to v podstatě o tom, že fakt se to chce vyspat i po té a ten tomu organismu dát odpočinout, i když tento tělo je totálně zblblý, že o to řízení, řízení vlastně těla, že máme nějaké hodiny centrální v suprachiasmatických jádrech a potom vlastně každý orgán, každá buňka má svoje hodiny a tam se to seřizuje a to po každý seřizuje jinak. Těžký, no. Je to těžké. To, tohle tohle těžký je jako opravdu strašně těžký, ale moje rada je taková, že si nemusíte tak tu práci dál nedělejte. Zvlášť v situaci, kdy už ten člověk začíná být rozbitý, že už mu leze tlák a už mu leze cukr nahoru, tak tam by automaticky i, i lékař ho měl přeřadit v podstatě na, na asi jinou práci. Tady je prostě problém. V tom, co říkáš, no, že i když prostě půjdeš spát po té práci, tak nikdy to nebude, nebude, spát. Nebude. Nebude. Asi, jakoby, jo, když není jiná možnost, ale po určitou dobu a pak hledat jako jinou práci. To, jako... Já jsem měl i jako závodníka, kamaráda, který taky dělal směný provoz a šlo se připravit i na závody. Jako všechno jde, ale myslím si, že jsou to jako dočasné věci, že čím déle to člověk dělá, tak tím samozřejmě těžší to bude pro, to, pro ten organismus. To já nechci úplně říkat nějaký jasnou. Je to těžký, ale ta doba prostě taková je a ta práce tady je, tak se nemůžeme tvářit, že tady není, ale nebo to uvědomit si, že to, to pro ten organismus není úplně to nejpřínosnější, co, by, co, co se, co se, dá dělat. Že? Takže potřebuji vážit, jestli teda skutečně mi to za to stojí, anebo mi to za to nestojí, ale jako někdy se rozhodnu pro profesi, kde to prostě jinak nejde. Hmm. Že jako Říkat hasičům: ale v noci se vyspěte úplně v klidu, v pohodě, ono to počká, že ono to mezi tím dohoří a pak, pak vy to jenom budete jako dohasit, to asi není úplně ideální. Že? Tak, budeme na dal další otázku: jaký máte názor na doplňky stravy, na otopika, adaptogeny, které mají olnit kvalitu spánku a usínání? Jak je užívat? horčík, melatonin, 5 hydroxytryptofan Gaba, l bilety typu meruníka, mučenka, bakopa, drobnolistá a podobně. Já bych to řekl jednoduše. Věci, které mají sklidnit, tak prostě užíváš před spaním. Zhruba tu hoďku, než si jdeš lehnout. V případě třeba melatoninu, který si taky dáváš, krátce před spaním ještě potřeba stlumit i modré osvětlení, aby se ti nezačal okamžitě odbourávat. V případě třeba 5 hydroxytryptofanů je to o celodenním dávkování. Stejně tak jako v případě některých adaptogenů je potřeba brát v potaz, že některý mají i takový jakoby tonizační efekt, takže některý adaptogeny bereš ráno nebo v průběhu dne. Něco si můžeš vzít večer, ale nesmíš tam brát něco, co, co, tě, co tě úplně nabuzuje. Tryptofan klasický zase užíváš, užíváš nějakou dobu před spaním. Ale to je spíš na to zase udělat třeba samostatný nějaký krátký video na téma spánek, doplňky stravy k tomu, protože mám pocit, že už jsme zase reálně dlouhý. Ale to jsme, ale on u těch doplňků neřekneš nic tak zlouhavého, protože o všech těch doplňkách bych, jsme se bavili a to, co ty říkáš, tam není moc, co tomu dodáš jiného. Jako. No. Takže tam můžeš jako rozebrat více třeba ho, druhých horčíků. Jo, že třeba bezglicina dávat jako k večeru, ale zase jiný jako citrát nebo malá dáš jindy během dne. Te, ale jako není tam o tom, že bys musel podle mě se o tom moc jako rozpravovat. Ale jako když budeš štít, uděláme video jenom na toto téma. Nevím, tak pojďme, jestli tady k tomu chceme ještě něco víc, nebo, nebo nechceme. Těch směsí ve své podstatě je, je celá řada, to znamená, dá se jít do klasického Českého bylinkářství, Já si myslím, že těch bylin tam bylo zmíněno dost. Dají se přeje ještě dalších melatid, který se používají celkově na, na sklidnění organismu, Těch věcí je na trhu spousta, nebo si tam můžeš dát, myslím, že to je nějak šťáva teď střešní, zvyšní, že jo, která ti zvyšuje produkci tvýho vlastního melatoninu. No většinou se dějí už teď ty kombinace více těch látek, což je tak, jako ta, tak. jejich výhoda teoretická tam je to asi o tom jako říci, jak moc mám problém se spánkem, nikomu bude je skutečně hořčík. Znám případě lidí, kteří hořčík, kterou nád užívají a mají, řekl bych, jako podle jejich slov až brutálně hluboký spánek. Možná proto i já spím jako krátce, protože jsem ho, mám toho typy, co ho užívám. A, Aha. Tak je jedna z věcí, ale tak je to i tím, když jsem snížil sachardy že se mi i jako, že jsem víc na tukách, taky jsem takový klidný. Můžeme je rovina, já celkově stávám brzo, ale uh, rozdělní se od přísáhne, že prostě magnézium treonát je pro ně uh, jeden z nejzásadnějších jakoby na ten spánek. A... Tak se říká, že to je vlastně jediná forma, která prostupuje hemoencefalickou jo, ano, bariéru. Vlastně, tak. tak. Takže je i dobrá na soustředění celkově. A... Je to zajímavé, že je de facto člověk se řekne, je to na soustředění, na dělost, na to, aby to fakt pádalo a přitom je jako i to, to vlastně plánit, ale prostě. jako klasický princip adaptogenu, že jo? Že tam, jako tak, jo. Tam, kde ti to máš duchnout, tak ti to trošku jo, duchne, aha, a kde aha. tě to má utlumit, tě vlastně srovná. Takže... Tak, uh... I když tam není zařazený, teda jestli se nepletu mezi adaptogeny, tahle forma hořčíku, ale jsme není to, není tak. to, tak není to zařazený, hmm. ale říkáš to, že to má podobný jako hmm. efekt. takový efekt podobný. Na v rychlosti co k tomu, no, 5-hydroxytryptofan je jenom prostě druh aminokyseliny je tryptofan, jenom je to lépe střebatelná forma. Tam jsou u toho 5-hydroxytryptofanu jsou i studie, kdy se porovnávají vlastně s účinkem, vlastně klasicky bude antidepresiv nebo anxiolitik a hmm, funguje docela, docela hezky, taky už si na něj brousej drápy, že. A on z času byl i, Michal, myslím, stálý z trhu. Byl, no, ne, no on nebyl se tady, nesměl se dlouho prodávat, nechtěli ho pustit, teď, teď ho pustili. To je otázka, jo. Ale takových věcí jako třeba víc, jako třeba Berberin, ten taky funguje krásně, sice ne na Spaně, ale něco jiného funguje. Metformin, jo. Jako antidiabetikum, úplně perfektně. Takže. Já se někdy obávám, že tady u těch věcí, které jsou fakt jako funkční a jsou porovnatelné, vlastně jejich efekt je srovnatelný s lékem bez jeho vedlejších účinků. Takže, takže brzo, brzo bude zatnuto. Budou té šedé nějaký Ajo. Dobře, uh, blížíme se ke konci, takže v rychlosti jenom. Petr v nějakém podcastu zmiňoval knihy, které se týkají spánku, které by to. Já jsem jí přinesl na ukázku. Existuje děti, to jak ale... v tištěné, tak v audioverzi. Je to knížka profesora Meťu Okra, jmenuje se to Proč, proč spíme. To jo, jsem je nejznámější Ano, snad. ano, je to světový bestseller, ta knížka je fakt dobře napsaná. A má jednu obrovskou výhodu, že to nemusíš číst celý, že si tam v podstatě můžeš mm -hmm. vybírat to, co tě zajímá, ale on to napsal tak, že se v tom nestratíš, jako že ti tam k tomu chybí nějaká informace, kterou jsi musel musel přečíst předtím. A k tomu doporučuji ještě stránky sleepfoundation.org, kde vlastně ten profesor Matthew Walker je takový jako garant toho celého projektu. A jsou tam velmi validní, dobře vyzdrojované, recenzované informace ohledně ohledně spánku. Dobře, super. Tady máme ještě poslední a je to je shrnutí takový tohle téma, negativní dopad při nedostatku spánku, nejen při sportu. To už jsme, to už říkali. Jsme říkali. Je to v podstatě zhoršení psychiky, nárůst váhy, riziko diabetu druhého typu, riziko hypertenze, až riziko onkologických onemocnění. Takže těch rizik je tam poměrně dost. A teď pozor, je to jak při nedostatku, tak ale i při přebytku spánku. Zajímavý. Super. Jo. A pozor ještě na jednu věc, a to už jsme tady říkali taky, já to jenom zopakuji. Krátké zdřímnutí do 20 minut má spíš pozitivní efekt, naopak takovýto hodinu, hodinu a půl spání po obědě se ukazuje, že je spíše zdravotně rizikovější. Tak to máte shrnutí informací o spánku. Tak jsem se z toho úplně probral teďka. No. <laughs> tak jo. Mějte se krásně, trénujte spánek a my se uvidíme zase příště. Třeba si tohle pustete před spaním a lépe budete spát.